A máme tady hvězdu dnešního utkání, Peťa Krčmář, Krčmi. Nazdar. Řekni nám něco k tomu výkonu. Jo, špatná hra dneska. Strašně jsme na ně vletěli. První třetina celkem v pohodě, měli jsme dát více gólů. No, tak jenom jeden gól. Nezadařilo se, vůbec se nezadařilo. No, zajdem si na pivko. A tak někde jsem slyšel, jako, že jsem jako v pátek nějaký sledovací večer, takže tak možná je to jako na tom něco jako... Bylo nás jako, strašně je to, málo. Je to známý jako na výkonu, jako, že ten pátek jako trochu to já myslím, že ubral na výkonu? Já myslím, že vůbec. Já si myslím, že výkon byl velice dobrý, akorát chyběly góly. A šance byly, no? No šance byly, právě proto říkám, že první třetinu, kdyby padlo více gólů, tak to mohlo vypadat celé utkání jinak. Konflikt na konci toho zápasu, jako to tam... To se zeptejte jako... tam toho protihráče, jo, co mu šlo v ten moment. A tak jakože ta bitka, jako, tak trochu, jakože ke konci, jako, jako, ujel jako trochu nervy nebo něco? No mě trošku ujeli, tak jak jsem měl ksichtě jeho hokejku, tak to není moc příjemná. Já jsem tam viděl tu sekeru přes ty nohy, jo? No tak samozřejmě. Co? Nebyla do ksichty, zápky musím. Tak děkujeme a zase. Příští týden zase v pořadu jo. Puk, nashle. V pořadu Puk. Takže jo, zase mám toho těle, mám to zase k tomu.